Bando, já vás vítám u nového týdenního vlogu. Dneska je takový trošku speciální den, protože natáčíme další podcast s Vidrailem. Ano, možná si říkáte, že už jsme natočili dva. Každopádně je to z toho důvodu, že my vždycky, když začínáme novou sezonu Hypecastu, nový rok, vlastně teďka budeme započínat už třetí rok, jo, letí to jako svině. Tak to vždycky začínáme Vidrailem, protože prostě on byl ten, který nám věřil hnedka od začátku na první epizodu. Adam přijde zhruba za hoďku, já jsem tady teďka ještě chvilku uklízel, aby to tady prostě bylo zase krásný a čistý. No a pak jsme domluvení, že s Adamem ještě pojedeme ke mně do studia, kde budeme taky natáčet jedno takový peprnější video, jsem upřímně zvědavý, jak to dopadne. A pak jedno, u kterého věřím, že se mega natlemíme, i když my se natlemíme asi u obou. Dámy a pánové, přesunuli jsme se tentokrát už s Vidrailem, se kterým jsme natočili podcast. Ano, tohle je jeho zadek. Co jste dělal? Nic. Funguje to jako botplak, ale pak ho těžko vydáváš ven. Dobré, právě to dobrý botplak. Natočili sexuální trapasy, víte, tak jsme takový ještě rozjetý. Ano, vyjdou příští týden. Ale potom můžeš přejít tady na tohle. Přesně tohle jsem chtěl ve svým týdenním vlogu, dámy a pánové. Jo, díky, kámo, rád poštu fakturu. Každopádně tohle to bylo video, kterého jsem se podle mě zatlemil asi nejvíc ze všech, jako společných. To bylo crazy. Jak máte rádi prostě poznámky ze školy a přiznání? Určitě dost a taky se dost natlemíte. Tohle se o úroveň jinde. To je, já bych řekl, že to je got video. Já jsem z toho dostával i brain damage. No já v jeden moment měl doslova pocit, že mám infarkt. Ne, jako já opravdu jsem dejchal a říkám, kurva, to není normální stav, to je fakt něco, tady je něco špatně. Já doufám, že až odejdeš, tak tady mě nenajdou za 4 dny ležet na zemi. No víš, tak pípej nebo něco. No tady mám blbej signál. Jestli tohle vydává policie, tak víte důvod mé smrti. Akorát si myslím, že by mě mohli cancelnout za tohle video, ale tak jako... Ne, tam není za co. Incesty to jsou normální věci. Incesty jsou normální humor, podle mě. Já si taky myslím, hovna takhle. Když takhle držíš tu kameru nade mnou, tak se cítím úplně tak jako tak oběť. Úplně tak stojím a koukám a ty hej. Začnu, vy jste modelka. A já, jak to víš. Za tohle tě kancelnou. Tak, už jsem doma, Marťa si pro mě připravila úplně skvělé překvapení. Já jsem vám jenom chtěl říct, jak mě Marťa trápí. Já netrápím. Trápíš. Dneska mi Marťa, omylem samozřejmě, zničila můj oblíbený polštář a jeli jsme koupit teda novej, tak jsme koupili novej polštář. Já jsem si myslel, že stejný, z paměťový pěny, úplně pohodička. Paní mu tam i říká, tak si na něj lehněte, tak Kuba tam takhle ležel na něm opřenej vozík. V obchoďáku. To vám taky pak řeknu, proč spíme v obýváku dneska. No. To je bojovka. Ano, dáme bojovku dneska. No. Takže si přinesu novej polštář, říkám, paměťová pěna, vypadá úplně stejně jak ten předtím. A on jak shooter, ty vole. To je divná paměťová pěna, já si na to lehnu a ten polštář se ani nehne, vole. Tak když fakt ležíš na prkně prostě. No a druhá věc, proč vlastně dneska budeme spát v obýváku a nebudeme spát v ložnici, tak Marťa se rozhodla, že udělá velký praní a vypere úplně všechno, takže i povlaky na ty madrace, co máme. Takže jsem si řekla, že po létě prostě vyperu veškerý jako ložní věci, jako polštáře, peřiny, všechno. Ten obal na ty madrace a že to vyperu. Jenže jsme dneska nebyli celý den doma, že? Ne, no, my jsme ještě... Jsme měli program, no, takže jsem to dala prát a nestihlo se to vyprat, než jsme odjeli. No, takže dneska budeme spát tady, bojovka takže v obýváku. Takže obal na madrace se suší. Marťo. Já jenom chci říct, já jsem starší člověk. My, když spíme na týhle tvrdý madraci, nebo respektive tvrdý pohovce, tak mě zítra budou bolet záda. Ale mám kamaráda Brufenka, ten mi pomůže. Ale já jsem se mu omlouvala. Ano, ještě se omluvím. Megusta. To uvidíte v úterý. Máme ráno, nakonec se tady spalo celkem dobře, až na to, že nám před barakem dělají nový bytovky, takže tady je randál už asi očistí od rána. Každopádně my s Marťou jsme si řekli, že si dáme ještě nějaký díly Game of Thrones v noci. A doteď si pamatuju, že když to tehdy vyšlo, poslední série Bitva o Zimohrad s tím nočním králem a všema těma zombíkama, takže se na to ve dne nedalo koukat, jak to bylo tmavý. A my jsme si to fakt pustili ve dvě ráno, ty vole, všude zhasnuto a stejně jsme to neviděli. Ten díl je natočený úplně debilně, no to je jedno. Že jsme spali nějak o půl čtvrtý a hned v 9 ráno mi volal kurýr, že tady pro mě má balíček. Tady jsem se za stolik dneska nevyspal, ale to nevadí. Dneska mám v plánu víceméně hlavně edit videí, i když si myslím, že to asi bude dělat do večera. A tady by měl být můj úplně nový merch a to jsou kryty na telefon. Tak už jsem si to otevřel. Mám tady nějaký kryty ke mně na iPhone, pak i pro Liborise a pak pro mamku i pro nějaký Xiaomičko. Tak tenhle ten Rebel, vole, ten teďka používám. Každopádně tady máme dvě úplný novinky. Hele, tohleto.
To se mi mega líbí, je to takový trošku crazy, ale za mě dobrá stylovka. Libor to má takhle i v bílé verzi. Která je samozřejmě na Real Geeku k dispozici taky. No a pak je tady tenhle speciální Rebel, vole. A když se podíváte pozorně, tak si můžete všimnout, že to není jenom obyčejný černý kryt, ale že jsou tam napsané všechny moje série. Takže schválně si spočítáte, kolik jich tam je. Kámo, z těch, jako tohle je jeden z mých favoritů, ale tenhle se mi líbí taky. Takže na Real Geeku mám právě teďka nový kryty. A jak už jste možná i poznali z toho, že tady pro mamku mám třeba na Xiaomi, tak ty kryty jsou asi na 300 druhů telefonu. Prostě si tam rozkliknete, co máte za značku, a pak si tam rozkliknete, jaký konkrétní model toho telefonu máte, takže to není jenom na iPhone nebo na Samsungy, ale fakt si tam vybere každej. No a vy mě do komentářů můžete klidně napsat, který z těch čtyř se vám líbí nejvíc. Za mě osobně jsou to asi tyhle dva, ale tenhle mi taky přijde stylovej. V popisku máte na Real Geek odkaz a jako no, tenhle se na tom telefonu taky vypadá mega dobře. Bando, samozřejmě jsem si čet vaše komentáře pod mým posledním týdenním vlogem, kde jsme vlastně řešili, jestli byste chtěli tu rekonstrukci toho našeho nového bytu jako jedno velký video, nebo byste chtěli i progres vidět v klasických týdenních vlozích. Já to udělám asi prostě v oboje, udělám jedno velký video i nějaký progres. A další progres tady mám, protože naši bytoví designéři s jejich řemeslníkama teďka naplno pracují v našich koupelnách a už je to úplně odstrojený. Natočili nám tam i videjko. Tak teďka jdeme vlastně z ložnice a přesouváme se do naší hlavní koupelny, která bude primárně pro hosty. Tak vidíte, že už tam vlastně nic není, ani vana, protože jsme zjistili, že ta vana je docela dost škrábnutá. A teďka se po chodbě přesouváme do dvou menších místností. Ta první to je technická místnost, kde budeme mít pračku, sušičku a takovéhle věci. A hnedka tady vedle tak je záchod, ten tam zůstane, plus tam samozřejmě přijdou různý obklady. No a teďka se vlastně dostáváme do ložnice a do naší, dá se říct, takový asi soukromý koupelny, kterou vlastně budeme mít za ložnici jenom my s Marťou. A tady už je to taky úplně všechno pryč. Taky už tady vůbec nic nezbylo. Na to, že to je teprve týden, tak mají hodně solidní tempo. Každopádně už nám psali, že příští týden dorazí obklady, takže už se to začne obkládat, začnou se tam dávat věci a já věřím, že hele, 14 dní, max 3 týdny, možná dřív, uvidíme, to bude hotový. A pak se přesuneme vlastně na zbytek bytu. Upřímně už se těším, až to bude, protože mám v plánu něco novýho dalšího na YouTube, ale nechci to rozjet dřív, než budeme bydlet v Praze, kvůli tomu, že ušetříme spoustu času za to, že nebudeme jezdit právě Pardubice Praha autem, což je nějakých 40 hodin měsíčně, třeba právě jenom tímhle s tím přejižděním. Takže bude dost prostoru na nový content. Já už jsem to teda říkal ve videích, ale ještě to tady zmíním. Na mým Hero tak je právě teďka 50% sleva. Takže kdybyste se chtěli připojit, tak v popisku je odkaz, abyste měli levnější Hero. Dělali jsme třeba velký test baget, ale kámo, prostě v tom Subway byly vlasy. Jaká je pravděpodobnost, že vy děláte bagetu, objedná si to YouTuber, zrovna to ten YouTuber bude točit a vy do toho dáte vlasy. Pak tam máme další hodnocení OnlyFans, takže na to se tam taky určitě můžete podívat. Byly to holky, co jsou vlastně dvojčata a založili si ho spolu. A hnedka v pondělí tam budu dávat 40-minutovou prodlouženou verzi těch sexuálních trapasů, který jsme točili s Vedrailem, takže to tam uvidíte dřív než na YouTube a asi o 12 nebo o 13 minut delší. Pando, máme páteček. Přednedávnem jsem měl jednu soutěž na Instagramu, kde ceny mám u sebe, takže je teďka budu předat mojí manažerce, aby je pak poslala výherci. No a shodou okolností, tak ona je manažerka i Menta. A já jsem se na BJ tam odvezu, protože bych chtěl vidět Mentovo studio, tak doufám, že tam budou a že mi třeba udělají prohlídku. Hele, život se stává, já jsem se teďka spavnul u Menta v jeho novém studiu. To je skvělý tohle. Kamu. Taky mám nějaké automaty, ale ne teda výherní. Kuba přijel hrát Forbes, to celý, no. Jakoby. On má rád třešně, víš? Já, a Andrew teď na mě tady bude koukat, ty vole. Tady buď jedeš normálně, tady to je risk. Kamu, buď to poukneš, nebo vezmeš 10, nebo dostaneš. Bouknu, jak se boukná, ty vole, no tak kam. Nic. No. Ale musíš hrát ty, ne já. Hele. 100, 200. Buď si vezmeš 100, anebo zkusíš bouknout 200. Kuba, nebyl bys dobrý na automatech. Podle. Nebyl, no. Vem si multivy, čumě. Ty jsi profík úplně, ty vole. Vypneme autostar. Kolik vás to stálo tohleto? Hele, já nevím. Já jsem jim to pomáhal jenom přestěhovat. Takhle, asi to nebyly stovky tisíc předpokladů. Ne, vůbec to ne. Ale jako ten... Ty lidi se toho moc nechtějí zbavovat, jakoby, co to vlastně je, protože už si to bere jako sběratelský kus. No jasně, to chápu. Tohle už nikde neseženeš. 2007. A 2007, to je, já jsem čekal, že to bude mnohem starší teda. No a nic. Mně se to právě líbí, jak to máš, jak to je takhle úplně černý celý. Taky mám černý studio, tak tohle je moc hezký, to značka vyprostřed. Prostě. No, tu jste někde ukradli, anebo jste ji kupovali? Tadle spadla z auta na auta. Chápu. Objevila se u nás ve studiu jeden den, nevím, kdo ji tam přines. Spavnula se. Okay. Chytrý hejzl máte? Máme. Má normální ovladač, má oplech zadku i předku.
A to fén. Hrozně si lidi chválí, že to je právě úplně super. Jakože to je fakt dobrá věc, já jsi to hrozně chtěl. Má i fén, takže potom ti jako... Má i fén? To má fén? Jo, no má z toho vyjde s tím jsi fén a fénový zadek. What the fuck? A je podsvícený, takže... Já koukám, že to je podsvícený, ty vole. Je to fakt... Proč by měl někdo podsvícený hajzl? To je super v noci. A můžeš si měnit barvy, jakože si to bude třeba... Ne, není to RGB. Není to RGB. To už je umyvadlo. No, tohle je umyvadlo. Já jsem si říkal, že to je nějaká mokrá. No. A to máš naplno, hele, v pohodě. A tohle jsem nikdy neviděl, to se mi líbí. Museli jsme kvůli tomu zkrátit tady tu věc o 10 cm, protože jsme to pustili a začalo takhle tady týc dolo. Ale teď to můžu dát naplno a nepotače to. Kuchyň, jo, tady? Jo, tady bude kuchyň. Tady je no, zatím jsi... sklad věcí, co vybalujeme do kanceláře, ale tady bude kuchyň. Hele, výklenky jsou vždycky hezký, takže. Nejsou vycentrovaný, ale to je z toho důvodu, že oni budou vycentrovaný vůči záběru, no, jasně. Který budeme používat. Tady vedle mají kancelář kluci, naši kamarádi Patrik s Michalem. Takže jim to budete pronajímat nebo jo. Zdarma? No jako, samozřejmě za velmi přátelskou cenu. 15. Tak. Zdaní. 15 zdaní. No růžový schody, ty jsi viděl, že jo? Růžový schody se mi hrozně líbí v kontrastu s tou černou. Že jo, to je prostě jako... A samozřejmě bílá barva, že jo? Aspoň tak vám to řekli v obchodě. No, tam bude jiná, tohle je bílá teplá. Mm-hmm. My chceme bílou neutrální, protože nám to teď naladí s těma ledkama, které jsou tady. No jako, nepřijde mi to jako stejná bílá. To jsou žárovky, to je pár stovek, to se vymění a mělo by to být jako v pohodě. To bude mít fit centrum. Kámo, ve studiu budou mít fitko. Já vám se budu normálně kluci chodit korbit. Jo, tak už to na tom máte připravený, viď? Jo, tak by mohla hlavně. Velký zrcadlo. Máme bude přes celý zrcadlo. Tady budeme mít velkou místnost na gauč. Jo, vlastně... jo, tady se mi to hrozně líbí, tahle jo, místnost. Jo, na takový ty podcastu. Vlastně to je provizorní gauč, co jsme měli v předchozím kanclu, ani to křeslo tady jako nebude ve finále. No ale jako hezky to kontrastuje, docela jo, jako je to fajn. Jenom trochu jiný tvar. Jo, jasně. Ale tady ten dáme asi do jiné místnosti. To oranžové křeslo ne, to tady prostě jenom... To schoří. Tady budeme točit side questy, nějaký jako pozadí na ty naše stolový formáty, co děláme. Jasný. Ale kolik je to KKčko vlastně, nebo plus jednička? Byly to v podstatě jako dva byty, které měly tři pokoje plus kuchyň. Mm-hmm. Takže teoreticky 2-3 KK. Takže 6 KK vlastně, jo, nebo 6 plus 1. Jako vlastně, teď tady z toho máme jeden pokoj, druhý pokoj. Z jednoho jsme udělali velký. Plus půda ještě teda. Plus půda ještě, jako dohromady to má asi 300 metrů čtvereční. To je jiný studio, než máme v Praze teda. Jo, tak v Praze by to bylo taky za jinou cenovku. No, samozřejmě. Tady vlastně máme koupelnu, takový ten stolový díl, do kterého se zasadí umyvadla. Jasně. Tady přesto bude celý. A tohle je hezký, tohle se mi líbí. Je, právě mi se to líbí. Jak teďka taky řešíme koupelny, tak na ně vždycky koukám všude. Ono tohle to vypadá, že to je možná trochu too much, ale ono bude přes velkou část. Zrcadlo. Tady to dřív bylo jako vlastně oddělený záchod a oddělená koupelna, tak jak to je nahoře. Tohle byly dvě místnosti? Tohle byly dvě místnosti, že jako... Proč by to nikdo dělal? Já nevím, ale nahoře, tak jak tam jsou ty dvě místnosti, tak tam jsme nechali tu místnost s tím záchodem a vedle byla místnost s vanou. No a vlastně vedle bude ještě jedna studiová místnost. Jo, tady jo. Nemáme jako konkrétně vymyšlenou teď. Rady vlastně svůj setup, jakože svoje pozadí na reakce a tak. Nebo když budeme točit gaming, tak vlastně, aby jsme byli každý ve své místnosti a nebyli jsme vzájemně slyšet. A střecha, tam je vlastně půda celkem velká. Tam je teplo jak svině, tam jsme se byli podívat a jako, to je hezká sauna. Jo, tam je. Tam je tak 50 stupňů aspoň. Brutální sauna. Je to připravený na nějakou vestavbu. Čau. Hazar, čau. Ty, co tady děláš? Já jsem se tak spavnul, zahral jsem si dole automaty. NPC. Dneska já mám pro vás quest, kluci. Dneska je tady místo Michala Temešvára, prostě zastupuje jo. Jo, takhle. Se čekal, že mi tady potkáš, vidím, takhle při pátečku. No, takže to je tu prostě jako velký prostor, ještě tady je trošku práce, ale to největší, to nejzásadnější už je jako za náma. Jo, tak hlavně už tady funguje, takže jo. Jo, ten barák předtím byl fakt jako v vodním stavu, tak jak se postavil v roce 79, takže my jsme tady dělali elektriku, vodu, podlahy, stěny, všechno prostě. Hlavně já si myslím, že třeba jednou, kdyby jste ho opouštěl, tak z toho bude jako krásný dům. Jo, já si myslím. A ono by z toho šlo udělat teoreticky i dva fakt jako pěkný byty, když bych jako chtěl. Možná tři, že vlastně by šla udělat půdní vestavba, pak jedno patro a druhý patro, no, že vlastně jenom místo fitka by se udělala kuchyň. Tady by se to přehradilo, měl by se obývák, jednu ložnici, druhou ložnici, koupelnu, nahoře vlastně úplně to stejný. A na půdě ještě jedno
Takže je, těch možností je dost. Tak to byla nějaká tour ohledně Mentova studia. Musím říct, jakože opravdu hezký, fakt to má dobře udělaný a hlavně, jelikož je to velký barák, tak má k tomu i obrovskou zahradu, což u něj je jako docela dobrý, protože má samozřejmě spoustu těch různých vozidel a vozítek. Nicméně, ještě jsme se byli podívat na půdu, tu jsem vám nenatáčel, ale tam fakt bylo 50 stupňů a jelikož je ta celá střecha dřevěná, tak ještě jak na to pralo sluníčko, tak fakt to bylo jako v sauně, že i to dřevo jste v tom teplém vzduchu cítili. No, my s Marťou dneska každopádně půjdeme do kina, půjdeme se podívat na ten nový český film Vlny, protože o tom všichni mluvěj a upřímně zajímá mě to, ten příběh, který se odehrává vlastně v 68. A navíc, jak jsem to říkal v našem podcastu s Vidrailem, tak je to, myslím, hodnocený jako třetí nejlepší český film od vzniku České republiky. Takže věřím, že to bude stát za to, i když já už jsem teďka naladěný docela spíš na ty komedie a na různé srandy, ale občas je dobrý si připomenout takový ty špatné věci a hrůzy, které se tady vlastně dělaly v historii a v minulosti, aby se to už nikdy neopakovalo. Vole, při editu tohohle videa jsem si uvědomil takový jedno moje předsevzetí, který jsem si dával už hodně let nazpět. Ještě předtím, než jsem začal dělat podcasty, a to, že bych se strašně rád potkával víc a víc s youtuberama a točil víc a víc společných videí. A i když jsem s Mentem nic společného netočil, kromě tohohle týdenního vlogu, což je vlastně taky video, já to nikdy jako nepočítám, ale samozřejmě to je taky video. Týden předtím s Creepem, se Stejem, se spoustu dalšíma lidma a jsem hrozně rád, že jsem se rozhodl řešit víc ty videa s dalšími youtuberama, protože i když si to třeba teďka člověk neuvědomuje, tak třeba 2 roky zpátky, tak za celý rok jsem vydal třeba jedno video s někým dalším, jinak jsem vydával jenom se mnou, že tam nikdy nikdo další se neobjevil v těch videích. A teď je hustý, že skoro co týden, tak je prostě nějaký video s dalším tvůrcem. A to já teda osobně vnímám jako velký plus, protože hele, takhle, zatlemit se a pobavit se ve víc lidech je podle mě vždycky lepší, než to člověk dělá sám. No a s tímhle moudrem bych, dámy a pánové, asi mohl skončit tento týdenní vlog, takže doufám, že se vám líbil. Určitě se nezapomeňte na Real Geeku podívat na moje nový obaly na telefon. V popisku máte odkaz. Vy se každopádně mějte krásně. Uvidíme se u dalšího videjka. Už zítra se můžete těšit na společný video s Duklokem, tak ještě s Duklokem bude společný video zítra. A kámo, to video tam zase záchvaty smíchu a upřímně si říkám, jestli nás pak nezabodujou za to video. No, hele, mrkněte se na to zítra. Mějte se krásně a ahoj.